Třeba nebo žijí podle vrátu tohoto rekordovacího ceremoniálu, protože na pátém místě je Jaroslav Jandl. Благослови. I Jaroslav Jandl si teď připíše pohárové body a jsem se mohl do Izraela pojede s úsměvem do haly, která má opravdu specifické prostředí a je velkým lákadlem nejen pro jezdce, ale samozřejmě i pro diváky. Přeci jenom říkají sportovci, když je první hlavní, hned adrenalin stoupá a jezdí se o poznání rychleji. Pojďme dál, čtvrté místo, Petr Lašic. Skoňmi hrdne bolidové Elgioj a Camino. Stejný obzadaj, Žiná Čivka a místo třetí. Petr Lašic a Lom Filip Kardanovin. Místo třetí. Druhé místo v Olympijské patří čtyřce reprezentující jezdecký klub Moravský Krumlov, Honě Výklad, Jasmín, Zeta, Harley, Vedo a Jiří Nesvačil. Tak Jirko, taky blahopřeji. Děkuji. Ty máš tady příspěvek na naftu. Čas vítěze 192,92 sekundy, takže zbytku startovního pole ukázal záda o celých 15 vteřin. Reprezentuje stáj Afrita Němčice, víte se v dnes tady ve Zdukovicích, kdo se hledá? Děkuju. Josef Rudal tady dnes dnešním jedním bodu přidává plnou desítku, no a z 19. body jsme také do Lise na Tatra, do Hlince na výstavišti pojede o poznání lépe. Všem dekorovaným blahopřejeme, vítěz zavádí ostatní do čestného kola, aby si potom na závěr sám užil celou vzduchovickou halu jen a jen pro sebe v rámci závěrečné parády.
Takže další výstupy Holopouští, pochopí můžeme to zrovnit z Orfisku. Závěrečná paráda vítěze, takový bombonek, háleček pro diváky ze 410 Vzduchovic. A tento bombonek nám vše na závěr dá vítěz. Bude se to dát. Typický trochu na úrovne, aby neměl na závěr úraz. Ještě chvíličku. Tak. Arena patří pouze vítězi a tým dnes zadej z Duchovické hale je Jezovi!